this conversation more than 10 times. After 9 I still wish you were mine. Kamela, jedem. Takže další checkpoint, Ponta do Sol, malá vesnička, která leží pod takovou obrovskou skálou. Je tady spousta tunelů, evidentně starých, které už jsou zavřený a nepoužívají se. Slouží místňákům na parkování, tamhle vidím úplně plno. A jinak je tady krásná plážička a hlavně další Enotel, který je tady na Madeiře. Enotel s Rudolfíkem. Náš oblíbený hotel. Tady ten tunel byl dobrý, veď, lásko, ten jsme tenkrát jeli, když... Hodně divoký. Když jsme tady byli poprvé a bylo to tam docela super. Mám takový dojem, že už tenkrát to bylo zavřené a že jsme se prostě jenom odvážili. A projeli jsme. A projeli jsme ho. Ale asi to tentokrát riskovat nebudem, co? Já ti nevím, no. Všichni se otáčejí a odjíždějí, takže... Tam to nebude tentokrát průjezdný. Ale tekla tam voda, bylo to tam hodně jako divoký. Tam vodopád, no. Projíždělo se tam docela drsně, skrz. Jo. Bylo to hezký. No a tady je plážička. Asi věděli, proč to zavřeli. Tady je plážička. Další. Ale tahle není moc pěkná, to je samý šutrák, co? Tak je to taková malá hezká zátoka, tamhle to udělali tak, aby to tady nebylo takový, tak. Aby to nebylo divoký a je to tady zase jiný, má to tady jiný vibe. Každopádně ten hotel Enotel je hodně vyprodaný. To je musí se dopředu, no. Rezervovat si tam pokoj, nevím, půl roku, 3/4 roku dopředu, protože jinak je to úplně pase. Je to prostě přímo u vody, asi na takovou tu hodně relaxující dovolenou. Jo, tak to vypadá hezky. Je to hezký, ne? Tady. Jo, akorát nevím, co by tady člověk dělal, mít tady celou dovolenou. No proto to říkám, relaxing, možná tak nevím. Mít stále drink u pusy, ale... Přijde mi, že strávit tady celou dovolenou jako týden třeba, nebo 14 dní. A tady koukej, ten kostelíček, jak je tady schovaný za těma budovama, jak jenom vykukuje. Vidím. To je hrozně vtipný. Jo. Prostě evidentně tady byl první kostel a pak před něj postavili baráky. A nep jak využít nejlépe místo, co? Jo, místo je hezký. Trochu nám zapadlo sluníčko, veď, dneska. No, tak před chvílí jsme byli spocený jako čunčáci, jo. tak je to docela příjemný, když se to na chvíli sková. Aspoň nejsme úplně spařený. A hlavně dobrá věc, není tady tolik turistů. Jo, je to tady docela Děkuji. Jako na Camaros de Lobo. Vykoukneme nahoru k tomu kostelíku? Já bych se podíval. Tak jo, tak je tam jenom pár schůdků, tak to vyběhneme a... Jasná věc. Jdem na to. Jestli bude o co stát ovšem. To uvidíme, to posoudíme. Jo, to vypadá docela... OK. Docela hezký, veď? Úplně skovaný a aspoň uvidíme, co bude nad těma budovama. To jo. Jo, tady je to hezký, lásko. Tady jsou takový maličký, evidentně původní domečky, jak jsou schovaný za tím hotelem, ne? Hele. Tady je to hezký, takový náměstíčko malý, viď? Jo. OK. A tady jsou samý bary. Koukám na to. Taková malá ulička, hele. Čtvrt na 12. Jo a pozor, tady je ulice doktora João Augusta Teixeira. To je ten navigátor, Zarka. Jo. Tak to jsou znalosti a vědomosti. Hezká ulička. Hezký posezení. Hezký bary, hezký, veď? So why do we hold on, stuck in the storm?
and you start to doubt. I don't blame you 'cause I feel the same. 'Cause a man can only hold on for so long, and we should be proud. All that we can do is hope for miracles or just let it go. But honey, we have to be together here in the stormy weather. So why do we hold on, stuck in the stormy weather? Stuck in the stormy weather. Here in the stormy weather. Stuck in the stormy weather. Ale stačí, že odradíš většinu těch lidí, aby tam nejeli. Víš, jak tím snížíš provoz? Hele, šup a voda. By to měla být tahle. Určitě, jo? Jo. Tahle, tam přijedeš na kruháč. Dobře. To nechám se na dvojku vůbec zkoušet. Ty jsi to. Rudolf tě slyší. To je jedno, ať mě slyší. Tak, a pojedeme tam. Ježiš, to je hezký. To je hezký, to je to všude hezký. Days being ready to go. I have lived my life on the road. I always keep on moving on. When the sun comes up, I'll be far away. I never cared about what they say. I always keep on moving on. I left you behind to live my life. I got up on an early Sunday morning. Takže jsme v Kaljetě. Kaljeta, ano. To je dobrý. Arco da Kaljeta. Ale bacha, je tady hrozný rikol, jo? Vedle Jo, okna. já jsem v pohodě. To já vím, že seš, ale až budeš vylejzat. Vítejte na Kaljetě. Další krásná písečková pláž. Písek je navezený, takže žlutej, něco neobvyklého tady. Pláž je rozdělená na dvě části. My jsme tady u první, druhá je ještě tamhle vzadu, tam se musí ještě kousek popojet nebo popojít. A Kaljeta je takový malý městečko, který se táhne od pobřeží až nahoru takovýma klikatýma silnicema do vnitrozemí. A proslavilo se jako tady hodně měst a vesnic pěstováním cukrové třtiny a jejím zpracováním. A taky je to jedno z míst, kde se nejvíc pěstujou na Madeiře banány, takže tím je to tady asi tak zajímavý. A jinak je tady krásný přístav pro lodě, na to se ještě podíváme, možná z kamery, možná z dronu. A Nebo z obojího možná. a nebo z obojího. A u toho přístavu jsou restaurace, které mají teda super hodnocení, takže tam my si dáme obídek a určitě třeba přidáme i nějaké fotky. Jsou tam klasika, mořské plody, rybičky, všechno, co máme rádi a je to všechno s výhledem na super čistý přístav. Byli jsme překvapení, protože když se dostanete kdekoliv do přístavu, tak je to smrad a špína a tady je to prostě nádherný, voní to tady oceánem, úplně průzračná, krásná, čistá voda a krásný lodě, takže to všechno určitě uvidíte. Ta Marina je tady nádherná, nádherná. Je to tady opravdu nádherný. A zajímavost, tady při pobřeží 2 hotely Savoy. Myslím si, že to bude síla pro peněženky, takže tak. Jenom k síle pro peněženky ten Savoy vlastně není tak předražený. Tam jediný problém je, že za ty peníze člověk dokáže na Madeiře dostat plnou penzi. Když to na Savoyi plnou penzi jako za tu cenu no chance, ale ubytování vlastně není zas tak jako úplně předražen. Není to tak jako hrozný, jak by se mohlo zdát. Spíš mi jako přijde, že tady kromě těch hotelů a té pláže vlastně nic není. Že pak se člověk musí táhnout někam hodně daleko do toho města a
Je to asi tak, jako když chcete strávit dovolenou ležením na pláži nebo u bazénu, asi tak pro třeba rodiny s malejma dětma. Tak. Mně to přijde tady jako trochu zabitý to místo, protože mi přijde, že tady na tom místě není moc jako Co atmosféra. dělat? Není tady co Není tady moc dělat? atmosféra Madeiry. Jako ten hotel. Jako možná dobrý. nemá to ten vibe takovej. Ten žlutý písek možná dobrý, ale jako já osobně bych radši měl ten písek černý. A okolo Ten toho, sopečnej, ale a okolo toho všechno, přesně. že jo, nějakou zábavu. Žádný tady betony kolem, nandaný a to. Je to takový prostě hrozně, Umělý. je to hrozně umělý. Je to tady uměle vytvořený prostě. Kus. Takhle v rámci podpory turistického pobřeží. ruchu tady zainvestovali a udělali tady prostě A tak zábavu. ono si to asi svý jako lidi najde, že jo, ten styl No, tak trávení určitě, dovolený. jo. Ale tady už je krásně vidět ten přístav. Úplně super čistá voda, moc jako hezký. Jsme úplně překvapení. No a kdo je línej, jí pěšky, tak se sem dostane i s autem, takže suprovej. Úplně jo, suprový. přesně, dá se sem dojet. A nebo si pronajmout loď taky, by the way. Jo, jsou tady krásný jachtičky, malinký. Myslím si, že i s kapitánem Plachetnice, úplně super. A ta nabídka tady je na pronajmutí Jo, lodí, to takže tady jsou všude cedule, tam jsem ale- koukala cena za 4 hodiny Docela by mě asi, zajímalo, jestli když budeš mít kapitánský průkaz, tak jestli jako se dá nevím. pronajmout loď jako... To nevím, to můžeš zjistit. Jestli by ti půjčili, Napíšeš do titulku třeba. jestli by ti půjčili loď. Ale koukala jsem, že třeba cena rybaření 4 hodiny asi 160 €. Tak to je asi Jo, tak. výlet jako lodi. Jo, tamhle pán má stánek Jo. a nabízí výlety, takže Jo. to je jenom to, co já To je jsem pro si rybáře všimla teda. rychle. Týpeček pro rybáře. Třeba pro rybáře. Pro milovníky fishingu. Přesně tak. I takový mezi námi jsou. My ne. To by mě docela zajímalo, co tady na oceánu se dá vylovit za ryby jako z prutu, viď? No, To bude asi trochu jiný lovení, když pojedeš do Norska. No, každopádně jsme tu na několika místech viděli takový ty kuželovitý sítě, ve kterých chovají ryby. Takže to jo, asi to to jo. není všechno úplně Není to jako, všechno jako přírodně fresh, že by podchycený. vyrazili. Jo. Asi jediný, co chytají fresh, jsou ty místní ty espády. To jsou takový černý, dravý ryby, dlouhý. Jsou tady tradiční, dělají se s grilovaným banánem a ty jsme se včera přečetli super zajímavost, že vyplouvají z hloubky 1000 metrů nahoru na hladinu a tam je vlastně v noci loví rybáři. A jsou to hrozný čudly, obrovský, dlouhý, Takže je černý, hodně dravý. málo míst, kde se dají vlastně... Jo. Takže se ty dají- budou na divoko, bych řekla. Ty budou Protože- divoký a je to tak. Protože k lovení potřebujete ještě 1000 metrů, že jo? Aby měli odkud se vynořit. Což ne všude asi je, viď, lásko. No, Jinak bylo to dobrý včera. Byla to dobrá espáda, viď, se to espáda, jmenuje. jo. Dělají to tady Kanice? dělají to tady Je to s kanice? banánem a je to tkanice. Ne, kanice. Kanice? Kanice. To není tkanice? Ne, to není tkanice. Aha, tak jo. Tak asi. Tak já žil v tom, že je to tkanice. No, je to kanice. Takže to je teda překvapení. Je to kanice. Je to kanice. Tradiční ryba a dělá se s grilovaným banánem na slano. OK. Good. A k tomu bolo. Bol do káku. Bolo do káko. A je to dobrá sestavička, oběd i večeře ve finále. Stačí. Dá se z úplně. toho dobře najíst. Přesně tak. Tak jo, takže my jsme si prošli tady perfektně Molíčko. Obešli jsme celý lodičky, tady jsme se podívali. Tamhle dojdeme nakonec k parku. Tam je hezký parčík A na tam konci, si to je myslím, že pravda. bychom mohli vypustit dron, aby to bylo hezky vidět Mohli všechno bychom, ze zhora. mohli bychom tady něco ještě natočit z dronu a těšíme se na jídlo každopádně, takže... No a potom Máme hlad a pak pokračujeme dál pokračujeme dál. Na mys. Zpátky za na Rudolf- nejvýchodnější point. Přesně, zpátky za Rudolfem a zpátky k Molíčku. Jinak vykouklo sluníčko brutálně Krásně sluníčko, a teploučko. za mě teda pařák jak blázen. Takhle, bylo by to i na tu plážičku, ale tam budeme zítra, na jiný, Jo, na přírodní. to bude překvapení, že to si necháme pro sebe. Kam se zítra Bude chystáme na divoký. plážičku. Zítra se slíkneme do plavek a Zítra to budeme teprve nahatý. budete koukat. Přesně, zítra budou nahatý záběry. Jo, Bude to stát za táta to. říkal, že bude na Adama, Všichni takže budeme nahatý. Protože tam jsou všichni nahatý, i Portugalci. Je to no, tak. nevím, jestli bude o co stát, ale svý publikum si to taky najde.
Leave all my worries in a gentle breeze. Big sunshine and new life in the way I need. Counting the days until summer. Feeling the warm rays upon my face. Leave all my worries in a gentle breeze. Big sunshine and new life in the way I need. Counting the days until summer. Feeling the warm rays upon my face. Leave all my worries in a gentle breeze. Big sunshine and new life in the way I need. Counting the days until summer. Feeling the warm rays upon my face. Leave all my worries in a gentle breeze. Big sunshine and new life in the way I need. Tak my vaříme dneska. My vaříme. Vaříme tuňáka. Tady jsme na si dali- rozpáleném kameni. Máme k tomu 3 vomáčky, sweet chili, česnekový máslo a nějaký guacamole. Když to guacamole moc nevypadá. Ale teď je otázka, jak moc si to uděláš rare, lásko. No já nevím, ráda bych, ale já to nechci mít. To uvidíš na boku, to uvidíš na boku. Já to vidím, ale já Ale tak to on tohle. vždycky je trochu červený, ne? Takhle, nechceme to mít asi úplně do mrtva. Tak jak často se vám povede, že tady máte výhled na oceán, viď? A u toho si tady vaříte Tuňáka. tuňáka. Moc hezký je to. Tyhle, to je epický. Už se ti chytnou, lidi si provolej. A já Nejsem mám... moc dobrá kuchařinka. Nejsi, vypadá to. A já mám teda oktopus tady, takže chobotnička tam je taky bubla. To tam potřeba dostat tady z té strany. Daří se? Trošku. Nerada bych tam něco nechala. A už je to. Hlavně, abys tam nenechala prsty. Už tam nenechala ruku. Wow. Tak to vypadá super dobře. Krásný. Mám hlad, mám chuť na to hroznou. Se těším. Je to super. A taková zajímavá věc, zjištění, že je to tady jako dost levnější než ve Funchalu. Ale to je to tady hodně turistický, ne? Jsme na tom nejvíc turistickém místě, prostě tady u Maríny. Chtěla bych říct, že ty 2 kusy tuňáka s touhle přílohou je 15,90 €. To je úplně zadarmo. 15,90 €. Nebo super. zadarmo to není, ale ta cena je skvělá. Nechápu. Já to chápu. Prostě nejsme ve Funchalu. Tak jo, a máme hlad, takže já jdu jíst, lásko. Takže dobrou chuť všem. Jdem na to. Jdeme na to. Užijte si pondělí. Čau. Oběd se protáhl, protože oběd byl absolutně výborný. Nejlepší. Já jsem za mě nejlepší jídlo. Ale, Nejlepší nevím, Ale za mě jo, bylo to super. ale každopádně hodně dobrý. Hodně dobrý. Essencia do Atlantico, malá tady restaurace u přístavu, super výhled. A měli jsme
tuňáka, který ho nám přinesli normálně čerstvý plátky a dali se na úplně rozpálený Tak pozor, kámen. to tam samozřejmě budeme mít ve videu, že jo? A to bude jídlo ve tam mít videu. budeme. Spíš bych řekl, že... A to jsem možná taky říkal, že ta cena byla vlastně dobrá, oproti Funčálu. No a měli jsme vlastně 2 jídla, víno, pivo, brizu, 2 kafička, nakonec jsme dostali ještě takovej jakoby Likér, malý na slehnutí. likéreček na slehnutí a cena 43 €. Úplně top. 43 euro, no. 43, takže super. To jsme nacpaný, jdem se odvalit. No prostě není, je to tady jako určitě s přirážkou, ale není to tak brutální jako ve Funchal. Asi tak. Hrozně dobrý. A já jsem tak plnej, že vůbec nemůžu chodit, mluvit, nic. Hodnocení máme na Google, každopádně. Přesně, a hodnocení jsme udělali. Takže máme splněno. Takže krásný. Takže dali jsme Takže mysleli jsme, že tady budeme kratší dobu, nakonec jsme se tady fakt zasekli. Jsou prakticky 2 hodiny, takže stihneme asi maják akorát a... Maják na východě. Maja. Na západě. Takhle, Maja. Na západě. Maja stihne maják. Maja stihne maják na západě. A přesně. A vyrážíme. A pak se otočíme a pojedeme na východě. Nebo na západ. Tam jsme jeli. Teď už to bude jenom na východě. Už mi bolí celý tělo. Super. Super. Super.